Svou část dohody jsem splnila. A teď pusti moji sestru. Mám pro tebe další úkol. Přinesl jsem vám kalich, tady je. Pravidla ty, tady určuju já. Chci aspoň vidět. Děkuji za pomoc. Furt po mně jde. O té doby, co jsem vzala první relikvii. Furt po mně jde. Já to nechápu. Strážce se nikdy nezbavíš, dokud relikvie nebudou na svém místě. Tak to se už asi nikdy nezbavím, protože dnes nesu společenstvu lepku. Ne, to nesmíš. Kdo ty vlastně jsi? To není podstatné. Důležité jsou tady relikvie. Relikvie jsou celkem tři. Lepka, kalich a kníha. Předmětem sami o sobě jsou pohybovými památkami. Kdo ale spojí tyto tři předměty dohromady a obětuje mladou krev, vyvolá sílu démonů. Tahle síla není určena, aby někomu sloužila. Slouží pouze zlu. Knihu společenstvo získalo za pomocí rituálu Esdelonoire Ailacra. V překladu neživé v živé proměny. Toto zaklínadlo by oživilo i ten nejstarší kámen. Kalich si jim donesla ty, teď máš i lepku. Spojeným relikví dojde ke katastrofě. A proto musíme získat relikvie. Všechny tři. A zachránit mou sestřičku. Doufám, že s tím počítáš. Ale jen tak jim nemůžeme dát lepku.
hrdinka a kamenáč. Mě ses na prach rozpadl. Díky. Myslím, že tohle už potřebovat nebudeš. Máme všechny relikvie. Můžeme jít. Měli bychom ji nejprve obětovat a pak spojit relikvie. Lepka byla asi hodně důležitá, co? Byla to jedna z relikví. Dokud nebudou všechny na svém místě, nebude klid. Teď už nebude klid nikdy. Myslíte? Já už fakt nevím. Nevím, kam jí mám vrátit. Všichni stopy o téhle knížce buď nejsou, anebo jsou to úplný nesmysl. Thank you.
to asi. Máš asi plný zuby, co? No prostě. Probudit se v téhle době? Díky. A opatruj se.